Takže já vás vítám u prvního českého nihilistického ASMR. Doufám, že to bude pro vás příjemný zážitek. Takže začneme takovým lidským generátorem náhodných slov a vět, ano. Tak se připravte. A kdo uviděl dědečka na saních, v těch závějích, u smrků a borovic, a u té borovice, na kterou v létě vylezl chlapec, kterému bylo 13 a měl první sex a zrovna byla bouřka a do té borovice málem uhodil blesk, ale neuhodil a dědeček vstal, popadl saně a táhl je až do vesnice. A tak se z vesnice stalo město, kde byli roboti, psi mňoukali a kočky štěkaly. Co pak nemají psi právo mňoukat? Tak to byla část první. Teďka si pro vás připravím část druhou. Takže část se jmenuje Cíp polštáře. Doufám, že se bude líbit. Cíp polštáře. Už jste se někdy zamýšleli nad tím, jak nenápadný je ten cíp polštáře. My to úplně ignorujeme. Používáme tu pohodlnou prostřední část polštáře, aby podpírala naši hlavu. Ale cípu, těch si všímá jen málo kdo. Ale o to se právě ochuzujeme. Proč si cípu polštáře nikdo nevšímá? Vždyť s nima může být opravdu zábava. Můžete se s nima šimrat, třeba v podpaží, nebo si je strkat do pusy, v tom horším případě tedy, nebo se za ně můžete dát s kamarádem. No, a když máte doma kočku nebo psa, ty si také dokážou s cípy polštářů hrát. Koťátko je drápe, pejsek zase kouše, no není to nádhera. Cíp je jeden z nejúžasnějších částí polštáře. Neignorujte cípy. Tak tohle byla druhá část, teďka budeme na poslední třetí část. Takže třetí část se jmenuje Co bude zítra k večeři. Tak si to užijte. Co bude zítra k večeři? Co bude zítra k večeři? Vinná klobása, řízky, šopský salát nebo grilovaný hermelín. To ví jen Bůh. My to nevíme. Lidstvo neví, co zítra bude k večeři. Možná to plánuje, ale jistě to ještě vědět nemůže. Plánovat si věci můžeme, ale budoucnost není v našich rukách. Nebo je, to nikdo neví. Ale co třeba ten párek, který v obchodním domě někde v jednotě leží, tam v mrazáku, bude zítra k večeři. No ale to také záleží na svátcích. Pokud je Štědrý den zítra, bude kapr nebo obyčejný řízek. Opravdu nikdo neví, co bude zítra k večeři. Chtěl bys třeba krupicovou kaši? Chtěl. To záleží na vůli nebo na prostředcích, na okolnostech. Co máme dneska v ledničce, také záleží na tom, co bude zítra
s vámi loučím, takže nashledanou.